Jak se jmenuje vráška? Matý. Matoušku. Jak se jmenuje vráška? Kačer. Kačer. A jak se jmenuje jménem? Třeba. Ano, ty jsi si kluka. A ukážeš, jak máš brášku rád? Jo. Tak ukáž, jak ho máš rád. A dej mu pusinku, no. Šikulka, ty jsi hodnej brácha. Voda. Jsi moc hodnej bráška, viď? Voda. Je tam voda. Je tam voda? Teče. Teče voda, ano. Tak zamávej. Jde tam. Matý. Yeah. Zamávej tady. Ano.